Vítejte u nového videa. Já jsem Jirák Lousček a dnes budeme mluvit o novém shrnutí o nadcházející epizodě Iluze z páté série neboli co zatím víme. Varování, video obsahuje spoilery, tedy uniklé informace pro případ, abyste si neskazili epizodu. A jdeme na video. Datum této epizody nebyl uveden ani stanoven. Epizoda může být v následujících dabingách portugalština Brazílie, angličtina, francouzština a japonština, španělština nebo portugalština. A epizoda pravděpodobně vyjde v říjnu až listopadu tohoto roku. Tato epizoda v současné době není dokončená, tedy není doanimovaná. V této epizodě bude uvedeno tedy spíše téma králičí kvamy Iluze, Tricks. Gabriel v této epizodě bude opět akumatizován do sběratele. Teorie. Možná v této epizodě uvidíme Monster Rat, v překladu pana Chrisu, ve kterém jsme mohli vidět v třetí série, jak uváděla Bunny. Ovšak to může být i přelud, Iluze. Toto je vše. Pokud vyjdou další informace, dám vám vědět ve videí či v komunitě. Děkuji za sledování. Další novinky mě nezapomeňte sdílet na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuji za sledování.